EU vydírá Bělorusko kvůli rozmístění ruských jaderných zbraní. Hostit ruské jaderné zbraně přivolá další sankce. EU vzkazuje Bělorusku. Na to vyděšeno EU vyhrožuje Minsku sankcemi. Evropská unie pohrozila Bělorusku za to, že umožnilo rozmístění ruských jaderných zbraní. EU bude reagovat dalšími sankcemi. Pokud bude Bělorusko pokračovat v hostování ruských jaderných zbraní na svém území, uvedl šéf zahraniční politiky bloku. Evropská unie označila toto rozhodnutí za nezodpovědnou eskalaci ze strany Moskvy. EU vyhrožuje ruskému spojenci Bělorusku. Umístění ruských jaderných zbraní v Bělorusku by znamenalo nezodpovědnou eskalaci a ohrožení evropské bezpečnosti. Bělorusko tomu může zabránit, je to jeho volba. V opačném případě je Evropská unie připravená reagovat dalšími sankcemi. Říká Borrell, šéf zahraniční politiky EU. Hrozba sankcí ze strany EU vůči Bělorusku přichází poté, co NATO vyhlásilo poplach. Vyděšené NATO označilo krok Vladimíra Putina za nebezpečný a nezodpovědný. 25. března ruský prezident Vladimír Putin prozradil, že moskevské taktické jaderné zbraně dorazí do Běloruska již letos v létě. Putin uvedl, že se tak rozhodl poté, co Spojené království oznámilo, že přiveze na Ukrajinu munici s toxickým ochuzeným uranem. Putin obhajuje krok rozmístění jaderných zbraní. Toto rozhodnutí jsme učinili po naprosto bezohledném oznámení Velké Británie, že na Ukrajinu přiveze munici s toxickým ochuzeným uranem. Na tomto uspořádání není nic neobvyklého, protože Spojené státy tak činí již desítky let, když uchovávají své vlastní jaderné zbraně v Belgii, Německu, Itálii, Nizozemsku a Turecku. Dohodli jsme se, že budeme postupovat stejně, aniž bychom porušili své mezinárodní závazky týkající se nešíření jaderných zbraní. Pokud Evropská unie uvalí sankce na Bělorusko, bude to doplněk k řadě již zavedených opatření. Moskva si je však zřejmě jistá, že hrozba nedokáže změnit rozhodnutí Běloruska.